teta Mářo naši matku taky prostě nebrala. A tak to byl takový život nedobrý, poněvadž ona nesnášela, aby tam matka přes den dovolila, že tam mohla přespat. No ale víceméně ráno v 8 hodin koukala, aby šli pryč. Jo. No tak táta se vždycky sebral s mámou a šli někam. Jo. To snad nikdy nemůžu zapomenout, jak teta Mářa vyháněla rodiče každý ráno, museli tedy do zimy, jak trávili svůj den, to vlastně ani nevím. Já vím jenom, že říkali, že chodili na Václavák Baťovi nahoru, kde, já nevím, za ten padesátník nebo za korunu, že si dali čaje, byly tam 2-3 hodiny. Navíc to bylo ještě stížený tím, že matka začala zřejmě z nervových důvodů špatně slyšet. Takže nemohli ani kloudně s otcem komunikovat, protože tehdy promluvit v Praze na ulici nebo někde německy nebylo možné. Tak to bylo takové jako veliké trápení a rodiče hledali nějaký byt, abychom se mohli jako přestěhovat. To trvalo dost dlouho, než ten byt získali, pak jsme bydlili na Žižkově, kde jsme získali pokoj s kuchyní. No a platilo se to z toho, co přivezli, že se prostě prodával kus po kuse. Já jsem se k rodičům nastěhovala a myslím, že jednu dobu taky s náma bydlel bratr, který pak ale šel pracovat někam na venkov, ale nevím už přesně jako kam. Myslím do zemědělství, ale co přesně a kde byl, to nevím. A to ještě před okupací nebo po? To bylo ještě před. To bylo před ještě. Myslím, že jsme získali, to bych se musela podívat z paměti, to nevím, že jsme získali nějak byt někdy v lednu nebo v únoru 39. Že to nebylo 38, to vím přesně, protože teta prostě rodiče na Vánoce vyhnala. Skutečně vyhnala a oni na ten večer museli spát někam jinam. Pro nás začala doba taková dost špatná, poněvadž otec práci pochopitelně neměl a matka byla nemocná. A teď z čeho platit činži, která nebyla malá? To myslím, že to stálo asi 1500 korun za čtvrt roku, což bylo hodně peněz. No a tak, jak jsem říkala, vždycky se kus něčeho prodalo. No a pak maminka si scháněla nějakou práci domů. A tak si pamatuju, že dostala práci, že dělala takový ty botičky na panenky, se lepily. A už dneska ale nevím, co dostala. Vždycky se to odevzdávalo ve Veletuctech. A ten pán, co tam chodil, to byla strašně piplavá práce. Dostala to už nastancovaný, nastříhaný. A muselo to být jako čistý. A tak on vždycky říká, prosím vás, nedávejte si s tím takovou práci. Ale naše máma byla strašně akurátní a strašně se přitom jako nandřela. Jenomže její nemoc se tím strašně zhoršila. A nebylo vlastně jaksi léku, chtělo to dobrou výživu, chtělo všecko to, co nebylo. Já jsem si pak našla práci a začala jsem pracovat v knihařství v Truhlářské ulici. Tak tam mě, to mě bylo těch, myslím, 16, to bylo 39, ano. To mě bylo 16 a můžu říct, že jsem se tam setkala s tolika obyčejnýma a milýma lidma, že na tu dobu nikdy nezapomenu. A začala jsem dělat takovou obyčejnou práci, pak se tam dělali telefonní seznamy, občanské průkazy a byla ta taková práce, o které se dalo hodně povídat. A musím říct, že nejhodnější ženský byly děvčata, které pak večer postávali u prašní brány, aby uživili svoji rodinu, protože platy tam byly strašně malé. Si pamatuju, to ještě bylo před tím
zvednutím, že jsem za ten týden vydělala asi 37-50. No tak a to jsem dala mámě spravit a podrazit boty a zbyl mi z těch 37-50 mi zbyl desetník. No. A byla jsem strašně pyšná, že jsem mámě mohla dát spravit boty.